fotbalistky Rožnova v zelených dresech hostily v utkání Moravskoslezské divize žen tým Horní Bečvy. Derby mělo správný říz, hrálo se hodně svižně, ale chybělo to hlavní – góly. Rožnovanky asi vyplýtvaly střelný prach v předcházejícím zápase s Orlovou, kterou porazili 12-0. Tady byl po prvním poločase stav 0-0. Na začátku této druhé půle měly první větší šanci ženy Horní Bečvy. Střelu Vaškové z hranice 16, ale Křeháčková kryla bez větších problémů. Na druhé straně musela Myslíkovjanová dvakrát zasahovat proti přímému kopu Kovářové. Ostatně Kovářová zahrávala téměř všechny standardní situace a rozjížděla většinu akcí Rožnova. Okolo 70. minuty vyrazila k dlouhému soulu přes celé hřiště. Obešla všechno, co jí stálo v cestě, jenže k zakončení už jí nezbývaly síly. Chvíli na to byla Horní Bečva zřejmě nejblíže gólu v celém utkání. Se střelou Bernacké měla Křeháčková potíže. K vyraženému míči se snažila dostat Jalůvková, ale Chudějová jej stihla včas uklidit do bezpečí. Ani v závěrečných minutách tempo neopadlo. Dvakrát se dostali ke slovu domácí. Nejprve Kovářová poslala přímý kop do 16 hostů. Pak svedla Štafelová tvrdý souboj s přesilou soupeřek. K zakončení se ale nedostala. Do konce utkání už branka nepadla. Poslední pokus měla Jelůvková, ale Křeháčková míč za svá záda nepustila. Zápas tak skončil spravedlivou dělbou bodů.